Zdravím všechny u videa 19. března 2022. A omlouvám se za to, že teďka dlouho videa nevycházely, ale jako začínám nový práci, že? Tak je to takový, že na tohle to je toho času trošku míň. Ale jinak jako do budoucna se budu určitě snažit to nějak skloubit tak, aby ty videa vycházely, jak to jen půjde. A jdeme se už mrknout na plnění jednotlivých challengeů. Máme tady první, který nám přikazuje, že máme vzdálenost 1000 metrů uveslovat na kánoji nebo na loďce. A obecně nejlepší se podívat tady oblasti kolem jezera Flat Iron. Tady takhle někde, když pojedete třeba po krajích, po těch březích, tak byste si měli dřív nebo později všimnout, že tam někdo bude veslovat na té vodě v nějaký ty loďce nebo kánoji, takže z toho můžete sundat a vzít kontrolu nad tou loďkou a s tou si pak tady ujet těch 1000 metrů, což bych řekl, že je celkem rychlý. Tady v té hře to ubíhá, že fakt nespojete, já nevím, minutku, max něco přes ní nebo kolem 2 minutek a máte hotovo. Pak updateovat si hairstyle, neboli váš účes. A no, jednoduše to můžete provést. Tady u NPCček s takovouhle ikonkou. Ti, kteří mají ikonku nůžek, tak jsou barbeři. Jestli to říkám dobře, možná ta výslovnost zapruje, ale to nevadí. A u těch si můžete měnit jak vzhled prostě celý obličeje, tak i ten účes, nebo po případě u chlapských postav i vousy. Tak a máte tady ty barbery ve Valentineu, potom tady v Sandeny a pak ještě vím o tom, že v Blackwateru. Ale o dalších už nejsem jistý, myslím, že to je možná všechno. Tak potom nakrmit koně 5krát. No, je to docela zvláštní challenge, ale můžete klidně nakrmit 5krát toho vašeho jednoho koně, takže co asi tím přežerete, ale challenge splníte, takže vlastně není žádný problém. Dejte vašemu koňovi 5krát ceno a on to vesele pochroustá a vy budete mít splněný daily challenge. Pak 5 NPCček, jo, teďka zase za pomocí koně ušlapat. Trampled je prostě takový to ušlapání koněm. Udusání asi. V nějakým tom doslovnějším překladu. Takže 5 NPCček udusat koněm. No, to je docela drastický challenge, ale tak pokud ho chcete splnit, tak se k tomu činu musíte uchýlit. Pak revolverem v showdownech zabít 3 hráče. Showdowny můžete spustit z quick join menu, no pak už vám stačí, že pokud tam nemáte defaultně ze začátku toho módu, tak během hry získat ten revolver a vlastně zabít s ním ty 3 hráče. Pak splnit misi takzvaného chlapce, neboli NPC postavit The Boy. A u něho jsou, myslím, takové ty záporné mise, za které dostanete zápornou karmu. Ale vím, že on bývá, teďka ho zkusím najít, jo, ve Flatneck Station, takže buď je tady ve Flatneck Station, anebo když jste ve Valentineu, tak bývá někde tady u těch stanů, nebo co to tam je vlastně rozbalený. Takže máte 2 možnosti, zase on se vám spawnuje jenom podle toho, jakému tomu místu jste blíž, takže je jedno, jestli půjdete tam nebo tam, ale k čemu jste zrovna blíž, tak si tam zajděte, pokud tu misi chcete plnit a vemte od něho misi, kterou pak dohrajete do konce a máte splněný challenge. Tak a poslední, Western Toads Collected, takže pozbírat 2 žáby. A to můžete dělat zase na různých místech. Například vím, že se hodně vyskytují tady přes ty ostrůvky, zase v jezeře Flat Iron. Nebo potom tady takhle přes tenhle ten ostrůvek až tady do Stillwater Creeku. Pak tady takhle na Lower Montana River. A nebo tady kolem Aurora Basin. No, mám se trošku, mě zlobí krk. Takže mě asi občas bude přeskakovat hlas, jako kdybych byl v pubertě. A doufám, že to nebude zlobit dlouho. Tak, no potom taky ještě ty žáby můžete sbírat tady na Dakota River. Nebo, dá se říct, přes celý Blue Water Marsh a Bayou. Takže máte asi dost výběrů, kam si na ty žáby zajet. No, teďka uděláme nějaký z těch challengeů. Uděláme hairstyle, nechci měnit, takže na to šát nebudu. Ale pokud uvidíme loďku, samozřejmě tady někde kolem vody, tak musím udělat ten první challenge, veslovat těch 1000 metrů. A jinak teďka hnedka tady v kempu uděláme nakrmení koně. No a pojedeme se na ty žáby. To tak bude asi stačit. Takže zavoláme si koně, aby jsme ho mohli přecpat. Aby jsme do chudáka mohli nacpat 5 votýpek slámy. Poleze sláma i ušima, ale holt, kuň se musí obětovat. Potřebujeme challenge. Nedá se svítit. Ne, sakra. Jo, on ještě pořád nemůže další slámu. To trvá nějak dlouho teďka. Jestli to neprodloužili trošku. Ten interval, protože mu pořád, i když už ho dávno sežral, tak mu pořád nemůžu dát další otep slámy. Teďka už by to mělo jít, mu dát další, pořád nic. To je docela zvláštní. No, jestli to nemá teďka Rockstar zase nějaký rozbitý. Ale dobrý, teďka to jde. Takže to není, že byste museli dát výběrový kolečko, jednou tam máte šedou položku a pak po druhý už můžete dát to jídlo. Dobrý. Nemají to takhle bagnutý. No a teď přemýšlím, kde vlastně, že jsme. Jsme na Dakota River. Mohli zkusit teoreticky tady pohledat nějakou tu žábu. Protože by se tady měly vyskytovat. Tak asi jo, nebudu nikam zbytečně běhat nebo jezdit. Portovat se, ale zkusíme tady pohledat. Nějakou tu malou hopsací potvoru nenajdeme. Že by to tady nemusel být zase takový problém. Ale jo, já jdu spíš ale blbým směrem, ono asi lepší to bude dole. Líp. Ty žáby nalezneme u toho ústí, tady ty řeky do jezera. Do Flat Iron Lake. Tak tamhle něco je, ale jo, to je zase jenom rostlinka. No a co je tamhle? Další kačena. A to divný je, že tady není žádná ta žába. No teďka, když jsou daily challenge, takže by se nechtěli naspavnovat. I to je docela možný. No, tady se dívám, že je docela ve špatném stavu tráva, protože tady levituje. A roste tak nějak ze vzduchu. No. Už mohly by tady být horší věci. Jo, ale teda, ať se snažím sebe víc, tak žádnou tu žábu tady nepozoruju. No, ono je jednoduché řešení, že jo, pokud žádnou tu žábu nenajdu, tak ten challenge prostě přeskočíme a nebudu ho dělat. Všechno to má jednoduché řešení, a teda tohle je docela divný, tady se někomu válí mrtvej kůň. To, kdo ví, co se tady stalo. Jedeme. Dobrý, vypadá to tady hezky, jak to nasvítí sluníčko, ale... Žába? Pořád žádná. To je tamhle. O, tam je semka, to vidím, ale já myslel, že tady něco dřív, že už tam bude třeba ta žába. Který s perou. Jsou ti malí ptáčci zpěvní. Tady je veverka. Dobrý, veverku si vezmeme a toho malého zpěvného ptáka taky. Nejhorší, že ti ptáci nejsou ani moc vidět na té zemi. No, řekl bych, že už nám to bude stačit. Tady prošel celý kus řeky a žádná žaba, takže hotovo asi. Nemá cenu to tady nahánět víc. Jdeme odsud pryč. No, projedeme se teďka tady po tom břehu. Jenom čistě z toho důvodu, jestli uvidíme nějakou tu kánoji nebo loďku. Pokud ani to nebude. Do nějaký minuty, max 2. Tak se na to vykašleme a zůstane to jenom v teoretické rovině. To je to vysvětlený, je to všechno, takže byste měli být schopni splnit si ty challenge, ale většinou ty challenge vyžadují právě to, že abyste je plnili, nebo abyste je mohli splnit vůbec, tak tomu musíte věnovat ten čas a hledat. Někdy hledáte docela dlouho. Asi bych vám poradil na tu žábu. Pokud budete chtít najít žáby, tak fakt využít buď tady ten ostrůvek, nebo tady těch menších ostrůvků. Tady tenhle ten je úplně perfektní na ty žáby. A nebo tady Stillwater Creek. Nic jiného bych asi neříkal. A budu to tak asi v příštích daily challengech zmiňovat. Protože ona je spoustu teoretických míst, ale málo který jsou fakt funkční, že se vám tam naspavnují ty zvířata. Možná ještě kdybyste čekali hodně dlouho, tak vám naspavnujou, že jo, ale jinak asi. To je docela smůla, ale vidím, že teďka máme štěstí aspoň na tu loďku. Rovnou si teda můžeme doplavat odsud tady na ten ostrůvek, když už mu majzneme tu loďku. Trochu drastické řešení, ale on by mě pak asi ujel. Tak a máme kánoj. Jedeme, zaber. Tak no, já si myslím, že bezpečně, než dojedeme na ten ostrůvek, tak budeme mít těch 1000 metrů splněných. Takže ono to utíká v ty lodi docela rychle. že můžeme vidět ty ostrůvky, ale je to ještě teda docela vzdálenost. Nechám trošku dobrat taminu. Dáme takový slow mod. To podržím pořád jakoby směrovku dopředu. A přijde mně, že jede extrémně pomalu, teda, že se s tím tak jenom páře, že si užívá výhledu asi na té vodě. A máme hotovo, máme těch 1000 metrů odveslovaných. To vypadá to, že za chviličku budeme i na tom ostrůvku, takže tam mrkneme po žábách. To bude... Tam skoro jsme. A ne, ona je tam zase nějaká... random událost. To není úplně dobrý. To se tam, myslím, spustí, když tam vlezu. Já to nechci plnit. To jsou zbytečné věci. Tak co nějaká ta žába? Tady není. To tady jenom leguání a nějaká ta ondatra, nebo co to je za potoprou chlupatou. No ono je ještě možný, že když je to teďka v daily challenge, takže tady prostě žádná ta žába nebude, že jsou vychytaný ostatníma lidma. Máme tady ty cíle. Oba mrtví, dobrý. A stejně nikam nepovezu, to se většinou nevyplatí. To máte tak malinkatý odměny. To vám kvůli tomu nevyplatí se s nima táhnout přes tady tu vodu. A vůbec se někam odvážet. No. Uděláme tady ještě takový okruh kolem tohohle. Takhle na druhou stranu toho břehu. A pokud tam nebude žádná žába, tak na to prostě kašlem. No, oni mají i svý unikátní jméno. A to asi většinou tady ti bandité, který máte v Bounty. No, vypadá to, že pak tady žádná ta žába nebude. Když si představím, že musíte hledat dvě, tak to je teda docela na prd challenge. No nic, kašlem na to. To bude stačit pro tohleto video. Nebudu tady zbytečně teďka nahánět žáby 3 hodiny. Takže jo, pro dnešek je to vše, mějte se krásně. Já vám děkuju za sledování. Taky mrkejte na YouTube příspěvky, tam budou informace o budoucích streamech, i když tento minulý týden, vlastně ještě tento týden, co byl, tak streamy nebyly. Jak jsem říkal, na to nebyl čas. A jinak ještě máte odkaz v popisku videa právě na stránku, kde streamuju. Takže tak to by bylo asi všechno, mějte se hezky a užívejte víkendu, čau.